Takže nás vítám u dalšího let's play kanálu Stay Steak. Já jsem Katamurlok. A ježiš, už to neumím ani napsat. A dokonce se ani nevejde. Tak tohle je rasistický. Bude jenom Katamur. A dnes hrajeme hru Buák. A je to o tom, že jsme kuře, který se kouká na telku. Jo, přesně tak. A na začátku té hry psali, že koukat se na telku uprostřed noci je nebezpečný. Což je svým způsobem docela pravda, protože já nevím, můžete narazit na věci, jako je třeba EZO TV, to zrovna ne asi. Ale třeba různý černobílý fotky, nebo já nevím něco, nějaký akční filmy, ve kterých z ničeho nic něco strašně zařve, protože na každém programu je zvuk jinak nastavený, že jo. A prostě jo, může to pustit třeba v infarkt. A to se stane tady našemu milému kamarádovi Kuřátkovi. Takže no, nějaký kruh nebo prsten, rybička, jasně, no nebe. Divadlo, nějaká hlava staříka. Ty vole, naše srdíčko zablázní. Takže páně pětkou, to vždycky vypnem, když něco vyskočí. No. Kompo! Fuck. No. Pan Kuřátko už víc nevydržel. Explodoval nám. Každopádně jo, no. Tohle se mi teda osobně ještě jako moc nestalo, ale je fakt, že občas v telce prostě v noci dávají dost divné věci. I když častěji, tam spíš dávají reprízy. Mě zajímá, co to vůbec je, co nějaký... Připomíná Smile Doga. Tohle nějakou žábu. Chudák pan Kuřátko se furt rozprskává. Musím to mačkat včas. Nebo umře. Prostě přepínám mezi Z-kem a pětkou. Vůbec koukat, nebo chce jenom zipovat? Dáme si chvíli klidu. Budeme skoukat i na ty mráčky. Pohoda. A můžeme dál. Fakt, že na zvířata to působí trošku jinak, no. Že jakmile jsou pod stresem, tak... Ne asi, že by zrovna explodovali, ale... Poznamená je to víc, než kdybyste na ně třeba stříleli. A zabili je. Tak prostě jednou umřou z toho stresu. Že by se jim to stalo znova. Což bych řekl, že u lidí se také může stát, že zešílej, že vlastně, no. A jo, nás zabila tato červená rybka. Já jsem zase nemocný. Jo, takže zase něco abstraktního. Každopádně Z-kem přepínáme, to jsem ještě neřekl. A jakmile se začne klepat, tak pětkou to zastavíme. Tohle to vypadá jako defaultní tapeta Windowsu. Taková ta stará na XPčkách. Nějaký hory. To asi piano tamto, to je nějaký prsten. No. Káš, jalchovnice, autíčko, šláš, autíčko, to je fakt, tak já ne. Tak je zajímavý, že když vlastně na nás něco zautočí, když nás něco zautočí, tak se v okolí nás objevují různý ksichty, takový šedý věci. Třeba tamhle to, okay, creeper. Já nevím, co bych dělal, kdyby se mi něco takového stalo. Jak si prostě překlikával se letalku, seděl bych si v pohodičce, nějaký ten popcornek má sám doma. A teď prostě vyskočí ksicht. Nejhorší by byl asi Jeff pro mě.
Ten by mě asi fakt dorazil. Tyhle, odklikni to! No, tak teď jsem mačkal pro změnu šestku. Dobrý. Dobrý. Hej. Jsme na chiptune všechno. Ty zvuky, které jsou dělané jakože pro 8-bitové hry. Takový ty, jak to říct, slyšíte z nich pixely. Jsme na chiptune a byly hlavně na Nintendo dřív. A i v současnosti na ně existují různý jaký editory. Přesně nejsem jistý, jak to funguje. Rozsah tónu, jo. A třeba to prostě zahrálo ty různý, já ne. Jo. Takhle se vysvětluje. Ne, já nevím, tak třeba když máte klávesy, že jo, takový ty... podobný elektronický zvuky, to... Ne. A to Nintendo byl takový rozsah, proto to pak hrálo. Zatímco starý kompy uměl jenom pískat. Takový to... Ne, tohle jsem nemyslel. Ne, to jsem taky nemyslel, ne. Vlastně zabla rybička. A to ten zvuk je nepříjemný. Okej, klid. Dejchej. Telku prostě nevypneš, najdeš se někam tetelit do nějakého svýho kurníku a něco. Třeba porodit pár vajíček. Víš, to jste explorovala. Chicken! To je pak nějaký hříbek. Křičící hříbek. Nebo jako pirát se zlatým zubem. No jo, každopádně, já už jsem měl celkem dost, ještě vám ukážu ty high scores, který jsou úplně šílený. Možná neukážu. A jo, tak nějaká vovka, ta má hodně. Pak druhý místo je někdo, kdo nemá vůbec žádný jméno. Dvě další místa jsou Hackers. A pátý místo je Painkiller, 13. Jo. Tyhle ty hackeři, já nevím, proč to pak hrajou vůbec, o co jim jako jde, jako jestli to musí mít napsaný své jméno navždycky. Mě hlavně zajímá, proč to přehnali až tolik. Vždyť, aby vyhráli v nějakém high score u hry, jako je tahle, tak by jim stačilo třeba 20 táců, tak proč tam dávají miliardy, nebo kolik to je. 214, ne. Jo, to jsou 2 miliardy. Ale jo, to je ode mě dneska všechno, snad vám to stačilo. Ale ta hra je od Toma van den Bugard, meh. A jo, já s vámi teda fakt loučím. Takže, buak.